First, we'd like to thank you for inviting us here tonight. Tak nejdříve bychom vám samozřejmě chtěli poděkovat za to, že jste nás sem pozvali dnes večer. In my years of coming to Slovakia, I can say I've seen a lot of expansion in various ways. Od těch dob, co takhle jezdím, jsem... Coming to Czech, what do I say? You said Slovakia, but... Yeah, Czech. Od té doby, co jezdím do Česka, tak vidím, že se tady hodně věcí expandovalo. It's interesting how the movement's expanding, but we have to keep the ground foundation in order also. Ale takže je moc zajímavé vidět, jak se hnutí expanduje, ale musíme také udržovat pevné základy. Sometimes we expand, but if the foundation doesn't remain strong, the expansion becomes quite shaky. A když expandujeme, ale ten základ není pevný, tak potom ta samotná expanze se dost tak třese. You know, if you build a house, I also congratulate you on this beautiful temple room here. Is this someone's house or is this like a neutral building? It's a house. Well, congratulations, fellows. Takže moc gratuluji tady pana Makaronovi Pravu za tuto úžasnou chrámovou místnost. A wonderful credit and asset to Srila Prabhupada's movement. To je obrovský přínos pro hnutí Srila Prabhupády. And this is what Prabhupada wanted. A to je to, co Prabhupáda chtěl. He wanted every house to be a temple. Chtěl, aby z každého domu byl chrám. He wanted every village, every town and village. He wanted devotees like this. Communities living together with Krishna the center all over the world. Takže v každém městě a v každém vesnici by to tak mělo být. Prabhupáda chtěl komunity oddaných, aby žili tímto způsobem s Krishnou ve svém středu. Tenhle chrám je tady pro komunitu. Celý ten projekt. It wasn't like imposed or anything like that. You developed it yourselves. Jo, sami jste to udělali tady, že? How many of you are living here in New Nandagram? Kdo z vás tady žije v Novém Nandagramu? Zvedněte ruku. There's many missing actually because they are catering tonight on the rock festival. Oh, that's right. So many are. We should have gone to the rock festival. Rocked. Rock and roll. Is it rock and roll? Is it jazz and rock? They've gone to the rock festival. It's pretty more exciting. Pár oddaných místních nebo dost oddaných tady chybí, protože na rokový festival udělat catering. The community is preaching. It's not just living away and just spending their years, but you're preaching Krishna consciousness. To je důležité, aby to nebylo jenom, že tady prožíváme své roky, ale že také kážeme vědomí Krishny. Distributing prasadam is one of the foundations, you could say, of our preaching mission. A distribuce prasadam je jeden z takových základů, můžeme říct, naší kazatelské mise. I'm sure many of us were convinced by prasadam. Předpokládám, že mnoho z nás bylo přesvědčeno prasadam. Got a mind of his own, this microphone. How many of you were convinced by prasadam? Kolik z vás bylo přesvědčeno prasadam? None of the ladies. What's wrong with the ladies? Žádné matky, to co je s nimi špatně. They convinced their husbands with prasadam, maybe. Asi přesvědčovali své manžele. To můžete přesvědčit své manžely prostřednictvím prasadam, to je takový You can convince Krishna with prasadam, just like you convince your husband with tasty dishes, right? Stejně jako můžete přesvědčit své manžele prostřednictvím dobrých jídel, stejně tak můžete i Krishnu. And if you want to keep him, you cook what he wants, right? Když ho chcete, můžete udělat, co chcete, a pak když ho chcete udržet, tak jenom uvaříte to, co má rád. If you want to get rid of him, you cook what he doesn't like. A pokud se ho chcete zbavit, tak uvaříte to, co nemá rád. And you cook it yourself, you lazy fellow. Si uvař sám pro sebe, ty línej chlape. So simply with Krishna. You want to keep Krishna, you want to attract Krishna, you want to please Krishna, what do you cook? Takže to stejné s Kršnou, pokud si chcete udržet Kršnu, potěšit Kršnu, tak co uvaříte? He's a person, isn't he? Je osoba, není to tak? It's not just a statue stood up there, just so you kind of like give some justification for eating what you want.
Není to jenom nějaká socha, která tam funguje jako ospravedlnění pro to, abyste mohli jíst cokoliv, co chcete. Obětoval jsem to prasáda. Je to prasáda. He ate it, Snědl to. but he gave it back to me. A dal mi to zpátky. And it's prasadam. A teď je to prasáda. Here, eat this, come on. A teďka to sněz. We can't imitate Raghunandana Thakur. Nemůžeme napodobovat Raghunandana Thakura. No Raghunandana Thakur, the story of Raghunandana Thakur. Znáte příběh o Raghunandana Thakurovi? Young boy, son of Mukunda. Byl to mladý chlapec, syn Mukundy. So one day his father, he had to go out on some business somewhere. A jednoho dne ten otec musel jít kvůli nějakému He showed his young son what to do. a řekl svému mladému synovi, co má dělat. Make sure the Lord eats his lunch. A zajistí, aby pán nesnědl svůj oběd. So the little boy didn't quite understand the process. He understood the mechanics, so to speak, but he didn't understand exactly the transcendental nature of that statement. A on úplně nepochopil ten chlapec tu transcendentální povahu toho výroku, chápal trošku, jak se to dělá, ale nevěděl, co tím otec přesně myslel. So he put the offering in front of the deities. A tak dal ten offering před božstva, Rang the bell and said the prayers. zvonil na zvoneček a říkal modlitby. And he looked at the plate and he saw it was still there. A díval se na ten talíř a viděl, to jídlo tam pořád je. To jídlo tam pořád je. Oh, please, eat. My father said you had to eat your lunch. Eat. Prosím, yes, můj otec řekl, že musíš sníst Come on, you have to oběd. eat it. You have to eat your lunch. Musíš sníst tvůj oběd. No, you have to eat. No prostě musíš jíst. And the little boy tells you have to do something, what you do. So Krishna, he obeyed him. Takže Krishna, co měl dělat, tak on to poslechl. Krishna eats with his eyes. Protože normálně to nedělá, on jí svýma očima. This time he started eating. A tentokrát on začal jíst. And he ate the whole lot. A celý to snědl. Just told Všechno. him, keep eating. Eat. Sněz to všechno, můžeš to dojíst. So that's all gone. The boy got it. Right, very good. A tam pak mi to dojedlo, že Father came back sometime later and said, okay, son, where's the Mahaprasadam? A otec později se vrátil domů a říká, tak synu, kde má prasáda? Krishna ate it all. No Krishna to všechno There's nothing snědl. left. Nikdo to nechal. What? Co? What are you talking about? O čem to tady mluvíš? Maybe he didn't offer it. Let me have it. Možná to ani neobětoval. It's all gone. Nothing left. Tam nic není. What's going on here? Surely he didn't eat it himself. No co když to snědl Small sám? boy, I could eat all that. A malý chlapec, I believe it's to by asi nesnědl. a bit bewildered. Byl So trochu zmatený. then the father asked him, you do it again, offer again, okay? A tak otec ho potom požádal, tak obětuj to znovu, jo? Uděláš to ještě jednou. The boy performed the deity, and this time the boy was there, and he was ding, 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 ding. Come on, please, eat. A ten chlapec znovu tam prosil pána, prosím, sněz to. He was eating. His father was hiding behind the curtain. His son didn't know he was there. A takže on to jedl nejvyšší pán a otec se tam schovával za závěsem, asi nevěděl, že tam je. The boy started to cry. He said, please eat. My father said you had to eat. Jo, takže ten malý chlapec ještě pořád brečel a říkal, prosím, yes, můj otec řekl, že musíš jíst. The day he started to speak, saying, how can I possibly eat anything more? I'm full to the neck after lunch. I can't eat anything. A ten božstvo mu říká, jak si můžu ještě něco dalšího sníst? Já jsem úplně přejezený už od toho oběda, už jsem naplněný až po krk, prostě nemůžu už Please eat something. Ne, prosím, aspoň něco sněz. Oh, right, and he took a laddu. A tak si vzal ladu And he ate a laddu. a snědl ladu. The father almost fainted. A ten otec téměř omdlel. He realized his son, what a great devotee this boy is. A realizoval, jak velký oddaný je ten jeho syn. It's the consciousness Takže je to obědom, which we offer. to, co my nabízíme. Offering quickly so that we can eat quickly. Nejenom, že to Stamp on the packet, prasad. obětujeme velice rychle, mohli jsme dát na balíček razítko prasádam, je to prasádam. We want to really, do we really want to be Krishna conscious or we want to be me conscious? Chceme být opravdu vědomi si Kršny nebo vědomi sami sebe? Question mark. To je otázka. To je s otazníkem. That applies to everything in our lives, doesn't it? Being conscious in all your activities, be conscious of me. To platí na všechno v našem životě. Není to tak? Být si vědom při všech činnostech správně. How many of you like Laddus?
Kdo z vás má rád ladu? Anyone like laddus? You know what type of laddus you make? You let me look with my glasses on. You have any laddus here? Nevím přesně, jaké tady děláte druhy ladu, ale You make laddus in děláte tady your ladu? business? V tom vašem biznise pro prasáda, tam děláte ladu? No laddus, no sadhus. Laddus are for sadhus. No, žádný sádhové, ladu je pro sádhu. Ladu je pro Ladu je sádhu. pro sádhu. No sadhus here. Žádný sádhové? Who likes laddu? Kdo má rád ladu? Hands up if you like laddu. Not everybody likes laddu. You don't like laddu. You don't like laddu? It depends on the On what type of laddu? I'll tell you, there's laddus and laddus. My mouth is starting to water. I'm remembering a laddu, the first laddu I took, but it was the first one which really blew my mind. Nebylo to první, ale které opravdu vystřelilo moje mysl. It almost blew my stomach. To je taky můj žaludek. To odstřelilo. We went for this program one night. I just joined, it's the early 72, it was winter. To bylo v roce 72 v zimě, kdy jsem se sotva připojil. I was the only driver in the temple, no one else had a license. I only just joined. A já jsem byl jediný řidič v chrámu, nikdo jiný tam neměl So I had to řidič. drive this beaten up old Volkswagen van which the temple in London had. A tam jsme měli ten Volkswagen van. We got to this point about 30 miles out of London, 50 kilometers or something. Asi 50 km od Londýna jsme měli jet. And it was a young Christians group. A byla to skupina mladých křesťanů. And it was above a pub. A bylo to nad hospodou. I still got this picture of mine, it's really a funny program. Takže to bylo, když si pak vzpomínáte obrázek, to byl opravdu legrační program. They were all young guys, our age, 20 or something, all Christians. A byli to všichni lidi v našem věku, kolem 20 let, všichni křesťané. And the devotee, I'm not mentioning him, you may know anyway, but this devotee gave class, and he was one of the older devotees in the temple. He'd been in the movement 3 months. He gave the class. Ten oddaný, starší oddaný dal přednášku, už byl v hnutí 3 His měsíce. name was back to Paul. A jeho jméno bylo Bakta Pavel. He gave class. And he was really nervous, he was really nervous. Byl opravdu nervózní. Standing in front of a group of young Christians, you could see them kind of like getting a bit irritated. A on tam stál takhle před tou skupinou mladých křesťanů, kteří vypadali trošku rozrušení. And he spoke about 15 minutes, that was it. We had kirtan. A mluvil asi 15 minut, pak jsme měli kirtan. And then the questions. Pak přišly otázky. One of these Christians said, in the Bible it says, Jesus is the truth, the light and the way. No one shall come to the Father but through me. V Biblii je řečeno, Ježíš je cesta, pravda a život a nikdo nemůže přijít k Otci jinak než skrze mě. Maybe in Czech nobody says that, I don't know. Nevím, jestli tady taky znáte, ale že by tady to neříkal. I heard that most people are not Christians in Czech, is that right? Většina lidí možná nejsou křesťané v Česku. Champion atheist country, isn't it? Je to taková spíš ateistická země. Anyway, this group were Christians, so this guy said that. And said, what have you got to say about that then? He said to No tak co mi o tomhle řekneš? like the Paul said, you kind of like, you know what it's like when someone attacks you like with a statement like that, you start, you don't know what to say, A tak tímto způsobem odpovídal. It wasn't a very submissive question, put it like that. Nebyla to moc pokorná otázka, teda definitivně. Like a challenge. So another devotee, now he really was an old devotee, he'd been 6 months in the movement. He got initiated, his name was Sukarma. A tam byl ještě jiný oddaný, to už byl opravdu starší oddaný, ten byl 6 měsíců v hnutí, už byl zasvěcený, Sukarma. And he jumped to his feet, he looked at the audience and he said, do you eat meat? Do you eat meat? Tak vyskočil a řekl tomu publiku, jíte maso? Jíte maso? What the heck's that got to do with the question, That's the question. Společně s otázkou. What has meat got to do with the question? Tak co má to maso společného? No, do you eat meat? Ne, jíte maso? I kind of looked at him, of course I eat meat. No samozřejmě, že jí maso. No, he didn't think, what's done? In England in 72, everybody, meat eating was just absolutely the thing, any vegetarian. V 72. roce v Anglii tak jezení masa bylo úplně normální, nebyli žádný vegetariáni. Do you eat meat? Anyway, he said, yes, I eat meat. And then Sukarma very, very boldly and very, very perfectly answered his question, said, you are as good as a pig! Takže jakmile přiznal, že jí to maso, tak ten Sukarma velice
úžasným a perfektním způsobem na tu otázku, tak potom seš prase. Anyone challenge, you just have to go straight in at the deep end. Challenge them right where it counts, right, and hit them right in the stomach. You're a meaty chump, you're a pig. Yeah, right to him. Když vám někdo dá takovou výzvou otázku, tak se prostě dostane přímo do žaludku a very successful program. Velice úspěšný program. Every one of them got out and walked out. Všichni se zbavili jsme se jich všech. Only the organizer remained and told us, please go, I'm not giving you the money for the petrol either. Kromě organizátora, který tam zůstal, říkal, prosím odejte, určitě vám nedám peníze na benzín. One way to end of program. To byl konec programu. No books distributed. Žádné knížky se no prasádam distributed. Žádné prasádam se nerozdalo. And anyway, well, there was some prasad distributed. We ate some ourselves. We stood outside. We didn't stay inside. It was a cold night. We stood outside and we all ate. It was only Laddus. It was this big tray of Laddus. It was made by the boy named Boomadave. Jo, ok, takže to bylo obrovský tác z Laddu tam. A to bylo jediný prasad, co tam bylo, který dělal Boomadave. Now Boomadave, I mean, as far as I'm concerned, makes the best Laddu I've ever tasted. A já si myslím, že on dělal nejlepší laddu, které jsem kdy ochutnal. The first time I tasted his laddu. To bylo poprvé, co jsem ochutnal. We all had about 6 blocks of chunks each, approximately. One tray, there were 70 laddus per tray. There were about 8 or 9 of us. Takže almost one tray. There were altogether 4 trays. 70 ladů na plechu, bylo tam 4 plechy. One tray down, 3 to go. 8 nebo 9. Each tray had about 60, 70 laddus in it. Quite large square chunks. Oh, it just melted in your mouth. You can't believe it. It was just like, I still remember it now. Unbelievable. Unbelievable. And 60-70 ladů prostě and then we started čekal jenom driving jednu away. takovou špusy a nemohl jsem tomu věřit. I realized we had very little petrol left in the tank. Ale pak jsme zrealizovali, že máme dost málo benzínu, který nám zůstal v nádrži. No money left. A neměli jsme žádné peníze. They never gave us any, so we never had any money to get back. So after about 4 or 5 kilometers, the vehicle went pop, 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 pop. Takže po 4 až 5 kilometrech to vozidlo prostě zastavilo. It was about 9 o'clock at night on a freezing cold day. Takže bylo 9 hodin večer, mrazivém uprostřed ničeho. Nothing around. Nic kolem. Little tiny country lane with just trees around us. Jenom taková ta silnička s těmi stromy kolem. We were dressed like this, practically. We had no clothes in those days. We couldn't afford any. Byli jsme oblečení takto, jak tady sedím. Prakticky jsme ani neměli žádné oblečení v těch dobách, nemohli jsme si to dovolit. Things like jumpers and coats and things. Nemohli jsme si dovolit věci, jako jsou bundy nebo kabáty. Sparsely dressed. Jsme byli jenom takhle celý. No shoes. Many of us had no shoes. The most you had, what do you call them in Czech? I don't know. Flip-flops. You know what flip-flops are? Jak nazýváme pantofle? Sandals with just a strap on. No socks. Nothing. My jsme měli prakticky jenom nějaký pantofle a to bylo všechno, ani žádné We were ponožky. frozen. Jsme byli úplně zmrzlí. We were stuck in this van in the middle of nowhere. A zůstali jsme v té dodávce uprostřed ničeho, We couldn't žádné make a peníze. phone call. We had no Ani phones. jsme nemohli zavolat. And all the boys got out of the van and went walking and running, jogging and going there. Someone went to the nearby village 2 kilometers away. Takže z Odani vylezli a běželi do nejbližší vesnice, která byla 2 kilometry daleko. They tried to, ask there's a police station there if they would lock them up for the night in the police station. Se snažili zeptat na policejní stanici, ale tam je zamčili na noc. Police refused, they wouldn't do it. Že by There used to be war. Že by Even if you were behind bars, at least you'd be warm. ale aspoň kdyby byli aby je zatekli. A aspoň by tam měli teplo, že za těma blížema. But I had to stay in the van because someone had to stay in the van. So it was me, because the driver had to stay in the van. A někdo musel zůstat v autě, takže já jako řidič jsem zůstal v autě. That's what I did. Takže to jsem udělal. Nebo co jsem udělal? I looked behind the seat. A já jsem se podíval za sedačku. I saw 3 trays of laddus. A viděl jsem tam ty další 3 plechy tohle. Nobody around. A nikdo nebyl kolem. 2 hours later, there was only 1 tray left. Za 2 hodiny už tam zůstal jenom jeden ten plech. I decided to stop there in case anyone else wanted one.
Tak jsem se zastavil, protože kdyby náhodou ještě někdo jiný mohl chtít. Maybe 120, 140 laddus of water. Ale snědl jsem 120 nebo 140 ladů. I was very warm and very happy. Bylo mi hodně teplo a byl jsem velice spokojený. I recommended it for cold, you should imitate this. Your digestion may not quite handle it. Ale když vám bude zima, nemusíte to napodobovat, protože vaše strávení se s tím nemusí srovnat. Digestion like a blazing furnace. Ale to trávení tam bylo jako... I had digestion like a blazing furnace. Já jsem to spálil, prostě strávil jako planoucí oheň. You know what a furnace is? Is where, you know, you have the, when they make steel, they have these big blazing fires. Jo, jako prostě mi to trávilo jako vysoký peci. Burn up everything. Všechno jsem to spálil. Didn't sleep all night, didn't sleep all day. Nespal jsem celou noc a nespal jsem celý den. Didn't feel like it, right? Ani se mi nechtělo. It's absolutely great, not a slight twinge. To bylo opravdu velkolepé. Such fun. To byla legrace. No, it was have so much fun in Krishna consciousness. I mean, Krishna consciousness means even without being Krishna conscious in the higher sense of the term, but even in the practicing of Krishna consciousness is so much fun. Ve vědomí Kršny máme tolik legrace, dokonce i když nemluvíme jenom o tom vědomím Kršny v tom vyšším slova smyslu, ale v tom jenom běžném praktikování a fungování je tady tolik legrace. How did we come on? Oh, we're offering prasadam to the Takže Lord. jsem dostali Offering with love and obětujeme prasádam nejvyššímu pánu s láskou a oddaností. Well, I certainly say, I don't know about honored it, but I certainly took those ladders with great enthusiasm. Takže já jsem definitivně jako vzal ty Laddus s maximálním nadšením. A co bylo to předtím? I remember the first time I ever went to it. I'd never seen a devotee. I'd never met a devotee. I'd never had any idea about prasadam. The first time I went to the temple in 71. Poprvé, když jsem přišel do chrámu v roce 71, tak jsem nikdy neviděl oddaného, nikdy jsem nic o tom neslyšel, nikdy jsem nevěděl, co je prasádam. I really went there to get it. I got it back to Godhead. I found one actually, and I saw advertised Bhagavad Gita, so I wanted to buy one. Takže já jsem ve skutečnosti našel Back to Godhead magazín a tam byla reklamovaná Bhagavad Gita, takže já jsem chtěl jednu sehnat. Přišel jsem do chrámu, abych si koupil Bhagavad Gitu. And they didn't have any stock. I'm not sure I got them. A neměli žádnou na skladu. But it was such an interesting day. A byl to velice zajímavý den. Somebody may have heard this story before. You heard this story before? Možná to někdo slyšel. Slyšeli jste to někdo? No. I'm sure that you've heard it before. I can't see that. Možná to nebylo. Anyway, that first day at the temple. Já jsem zůstal v tom chrámu. Ten první den v chrámu. I was quite shocked when they opened the door opened, and I saw they took me down. They said, come downstairs, you just arrived at the right time. A byl jsem docela šokován, když mě tam otevřeli ty dveře a hnedka mě vzali dolů a říkali, pojď dolů, přišel si právě včas. It was 1 o'clock afternoon, you know, just after prasadam time, lunchtime. Byla 1 hodina odpoledne, právě byl čas na prasadam oběd. They took me downstairs to the basement at Bury Place, London. To bylo na Bury Place v Londýně a vzali mě tam dolů do toho sklepa. Prasadam time. Je čas na prasadam. Prasadam, I said, what's that? I said, go find it. Co to je prasadam? No to zjistíš. And there was a boy, Nandagram, he was sat there in the corner, small room, about 1/8 of the size of this room. A tam Nandakumar stál v rohu a tam byla to malá místnost, tak možná 8 tady té místnosti. Nandakumar. And it's about 1/8 the size of this room. And he was sat there giving everyone plates of prasadam. There were about 15, 20 devotees in the room. It was crowded in. Takže tam bylo 15 nebo 20 oddaných v té místnosti natlačených. And it was like, when I arrived, I thought, yoga means you don't eat. A když jsem přišel, tak jsem si myslel, yoga znamená, že se nejí. Most macrobiotic rice. Maximálně nějakou makrobiotickou rýži, velice odříkavou. Today, before 12 o'clock, macrobiotic rice is a massive. Jednou za den před 12. hodinou si dáte makrobiotickou rýži a to je všechno. What's going on here? I was a bit shocked. I was a bit stunned. I couldn't believe what was going on. Jsem byl trošku šokován, co se tady děje, já jsem to ani nemohl se na to pořádně dívat. Heady fellows dressed in these orange and blue. Some had blue dhotis, some yellow dhotis, some white, some orange.
A tam bylo oblečení těch oranžových dhotých a někteří měli modré a někteří žluté a bílé. And they're all there like eating like I've never seen anyone eat before in my life. A oni jedli, jak jsem ještě nikoho neviděl jíst za celý svůj život. These kind of big plates and a stack of rice like over down hill. A měli ty velké talíře a na to měli ty kopce té rýže jako gobargan. Big pile of chapatis slapped on top of the hill. A na to se hodilo velký slov z čapát. 7 like that. 7 nebo 8 čapát, na to se připláclo. And then there's a bowl. They gave everyone a 1 liter bowl of dal. A každému dali litrovou misku s dálem. 1 liter? Jeden Dal, rice, jenom rýže, samčí čapáty. There's some potatoes, apple peels in the dal. And no vegetables. And that was it. And they bought one of these plates in my hand and I sat down and I couldn't believe it. I've never eaten anything like that in my life before. A mě tam posadili s tím plejtem a začali mi nakládat a jsem si říkal, já tomu nemůžu věřit, nic takového jsem They all went down. They all went down, they all went in. Takže jsem to všechno nějakým způsobem snědl. And then they came around with seconds. They were coming around serving more chapatis, Ale jenom more přišli dal. přidávat a dávali více. What kind of yoga is this? Co to je za speciální druh jogy? And so eventually everyone finished and said, okay, let's go. Everyone wanted. And so it said to me, come on, let's go. I had hair down to my waist. I was a hippie. I had hair down to my waist. Takže najednou po tom jídle se řeklo, tak a jdeme, půjdeme. A já jsem měl vlasy až po pas, jsem byl hippík. Come on, I said, let's go. I said, go where? A tak jdeme, komu jdeme? A kam jdeme? We're going on Sankirtan. Jdeme na Sankirtan. What's that? A co to je? It's bliss, it's nectar, it's ecstasy. To je blaženost, to je nektar, to je extáze. Well, they didn't describe it beyond that. Víc popisu jsem Out the door we went. My jsme vyrazili, se začal hrát. Down Oxford Street. Oh my God, what's going on? Oxford Street jsme začali takhle I kráčet was at the back and I could hear what people were saying. I was at the back of the Sankirtan party hearing what the people on the street Takže já were jsem byl na saying. konci, tak jsem slyšel, co ty lidi říkají. I won't even repeat some of those things I heard. Nemůžu ani opakovat některé věci, které jsem slyšel. Get a job! Najděte si práci. Some people were spitting. Někteří plivali. You lousy bums! Vy prostě líní. You're worshiping the devil! Plákači. You're a cult! Jste kult. Crazy guys! Šílenci. All sorts of things people were saying. Všechny tyto věci And říkali. nobody knows. It was like, wow. I didn't know what was going on. They weren't even singing Hare Krishna half the time. A já jsem ani nevěděl, co se děje, oni ani nějak nespívali Hare Krishna. They also sing. Ishavasam idam sarvam yatyajagat tena tena punjita magvidakasha siddhanam. They were singing Ishopanishad. Zpívali Ishopanishad. Prabhupada wrote a letter saying you could sing Ishopanishad and other verses on Harinam. So I guess it just came. They were thinking, you could sing anything. Takže my jsme Prabhupada napsal nějaký dopis, kde říká, že můžete zpívat Ishopanishad nebo nějaké další verše na Harinámu. More or less anything they learned by then, anything they knew was like being sung. You don't follow anything. Takže to bylo všechno, co věděli, nebo... In Oxford Circus, somebody who'd been to Oxford Street? Jo, cokoliv znali, tak se snažili Who's been zpívat. to Oxford Street? Kdo byl na Oxford Who's Street? been on Oxford Street? Okay. There's a little bit, what's this village called? Jak se jmenuje tady It's called Nove? Nove? Nove Sady. Nove Sady. It's a little bit busier than Nove Sady. Tak je tam trošku rušněji než tady v Nový A little Sady. bit busier than the main street in Brno. Trošku víc rušněji než na hlavní ulici v Brně. Over 1 million people a day shop on Oxford Street. Přibližně 1 milion lidí každý den nakupuje na Oxford Maybe Street. not. I don't know. It used to be the busiest shopping street in the world. Bývala to, minimálně to bývala And Oxford nejrušnější Circus is bang in the middle of it. ulice na světě. The 2 busiest roads in London. Takže tam jsou dvě ty hlavní So at silnice Oxford Londýna. Circus, the leader of the party, his name was Swineboard, he picked up, he was playing with her, he took them down off his neck and he wrapped it over my neck. I was just about to go down the underground, the metro and escape. But he put this madongo over my neck. A ten jeden oddaný, co to měl na starost, mi dal meridangu na krizu, když jsem se snažil uniknout, že uteču do metra. He said, hey, play this. A mi řekl mi, hraj na to. I said, what am I supposed to do?
play it. S tím mám jako dělat? No hraj na to. It's very simple. We just go like this. No prostě. For the next hour and a half, that's what I was doing. A takhle jsem hrál po další hodinu a půl. Oh, most of the party ran off with back to goddess all over the place, distributing back to goddess. There was only 4 or 5 of us left in the kirtan. A většina toho našeho týmu tak běhala kolem z Back to Goddess magazíne, snažili se rozdávat, tady tak 15 bylo v kirtanu. It was bizarre, it was wild. Bylo to I was opravdu at the back divoký. when there was one lady in a pram, the baby was screaming. Another lady, she was a bit like this. She was all over the street. It was wild. No tak tam bylo matač s dítětem, které křičelo a pak jedna, no, která byla trošku... And we got to the end at last, we reached Marble Arch. We reached the end of Oxford Street. Tak jsme přišli k tomu, ke konci té Oxford Street. And then Swinburne came back and he said, what's going on around here, he said. What's going on? A ten Swinburne se vrátil a říká, co se to tady děje, co se to tady děje. This sounds more like a funeral procession. More like a funeral procession than a kirtan, he said. To zní víc jako nějaký pohřeb než kirtan. I said, what do you expect? I said, here, take your drum back. I put it over his neck. A co se ode mě očekává, že si ten bubet zpátky, dal jsem to na krk. I was down the metro and I escaped. Utekl jsem do metra a utekl jsem pryč. Back to the temple. Ujeli jsme zpátky do I chrámu. didn't exactly feel the nectar and the bliss and the ecstasy that I felt. Necítil jsem úplně tu extázi a to, co popisovali ty odení. I was used to feeling that on LSD at that time. To už jsem byl zvyklý cítit na LSD spíš v těch dobách. I got back to the temple and at 4:15 in the afternoon I came into the temple. Takže ve 4:15 odpoledne jsem se vrátil do chrámu. The Pujari came out of the deji, out of the temple room and said, oh, you're back already. A přišel Pujari a byl jsem do chrámové místnosti a ty jsi tady už zpátky. Downstairs. Pojď dolů. I had to go down because my coat was downstairs. I had no choice. A já jsem tam musel jít, protože jsem tam měl svůj kabát, neměl jsem na výběr. Oh, take some of prasada. No, byl jsem nějaký prasáda. It was fruit. A big plate of fruit prasada. I took some fruit prasada. My mouth started to water. A takže bylo to velký plate ovoce, toho prasáda, tak jsem to začal přijímat a I začal... started to tingle. My body started tingling. Začalo mě zrnit v kuse, začal jsem úplně zetřást a Oh my God. říkal jsem si, můj bože, Put LSD in this oni do toho dali asi LSD fruit, do toho ovoce. Apples and oranges and pears don't do this to you. Protože normálně jabka a prostě broskoti tohle nedělají, hrušky. I didn't know what to do. I gotta go now, I gotta leave. I went out with my coat on. Just as I was about to go out the door, the one named Nandagram came down the stairs. A jakmile jsem už se říkal, musím odejít, vlastně si svůj kabát a tam přišel Nandagram a říkal, can you please help me? a on říkal, prosím tě, mohl bys mi pomoct? Please. Prosím. Oh, what do you want? No to I have a potřebuješ. big incense order to make and there's no one to help me. Já mám velkou tady objednávku oných tyčinek a není tady nikdo, kdo by mi pomohl. In a sort of a submissive way, he was such a wonder, he looked so angelic. I said, okay. A říkal to tak podélným způsobem, vypadal jako anděl, tak jsem řekl. 2 hours later, I was still there helping him. A za 2 hodiny jsem mu tam ještě 5, stále 10, pomáhal. 15, 20 into the pack, seal the pack. 5, 10, hundreds, like 700 packets of incense. Když jsme balili 5, 10, 15 do balíčků zalepit a takhle bylo asi 700 balíčků jsme museli At připravit. 6:15, I said, and it was finished. And thank you so much, we made it. And I said, I gotta go now. And downstairs I went. Just at that moment, as I was about to open the door, Hare Krishna, Krishna Krishna. In they came. The Harinam party came back in. Whoop, the door opened. I was swept downstairs again with the Harinam party. Couldn't get out. Když jsem zrovna chtěl odejít, tak se zrovna vrátila ta Oh, we wonder where you've nás gone. We thought you'd blue. I didn't even join. We thought you'd left. No my jsme si mysleli, že zblupnul, že jsi odešel. Come on, take prasadam. It's prasadam time. Tady se prasáda, je zrovna čas na prasáda. Rice, dal, and chapatis again. That's what I was. Co Cold. zůstalo z oběda, studené. Oh, God.
don't know where it was going. I was eating. And I said, and I said, I got to go. So I said, well, wait a minute, we got a program in the temple. I said, what's the temple? A já jsem musel říkat, musím... Have you seen it? No. Já musím Come into the temple. Pojď do chrámu, tam máme program. It's arati time. To je čas na áraty. They started singing a začali zpívat. Nobody preached me anything all day, actually. Nothing at all. And it was arati time, and I thought, God, what's going on? I couldn't understand what on earth. Nic mi ani nevysvětlili za celý den, a najednou bylo to árat, já jsem tam stál, nevěděl jsem, co se to děje, tam mávali. Going around, then they come and they stuff it up your nose. Vám to hodili, strčili pod nos. A couple of minutes later, they threw water at me. Pak na vás hází vodu. I guess that's in case you caught on fire, I was thinking. Asi kvůli tomu, kdybych náhodou předtím chytnul. Got the flour up my nose, waving things at me. Kytku k nosu a... It's like weird, isn't it? Really weird. Opravdu divoký. You don't know what it's really weird. Anyway, this all went on. I said, I really got to go. I got a train to catch. I've been here 7 hours almost. They said, well, now we're having Bhagavad Gita class. Oh, goodness. Už jsem chtěl odejít, ale teď měli Bhagavad Gita. Change for the Bhagavad Gita, and then you should stay and listen to it. Another hour passed by. Then they had a song class at 9 o'clock now. And then I said, just stay a little longer, there's another ceremony. Another 10 minutes, 15 minutes, do party. 9:15. I said, I've really got to go. My last train is at 10 o'clock. If I don't catch it, I'm marooned. Takže to celý běželo až do 9:15, kdy bylo poslední áraty a ještě mě přemlouval, abych chvilku zůstal a já říkám, můj poslední vlak je v 10, tak když to nestihnu, tak mám problém. Just one more thing before you go. Jenom poslední věc, než odejdeš. No, don't tell me. Ne, prosím, už mi to don't tell me. What? Co? Prashad. Mahaprasad. This is very special prasad. This Mahaprasad, velice speciální, neobyčejný. Come downstairs. This was reserved for the guests. To je pro hosty. And I was the only one. A já jsem byl jediný. And that blew my mind and my stomach. To mě úplně odstřelilo, jak mysl, tak můj žaludek. I was completely satisfied. Byl jsem úplně spokojený. I tasted the nectar and bliss that I was hankering after. Já jsem ochutnal tu nektarovou bláženost, po které jsem tolik chtěl. Hot, steaming halva. Já jsem dostal horkou ještě se z ní kouřící halvu. Perfectly cooked puris like footballs. A pěkně nafouknutá a usmažená puris úplně jak kuličky, měkoučká. Like very beautiful, buttery, soft laddus. A krásná taková máslově měkká ladu. Super samosas cooked to the crisp. A úplně ty super samosy nakousnutí. Tomato chutney. A nektarové čatní. Maha brinjal. Curd. Maha brinjal nebo to je baklažan s panírem. Špenát s panírem. I was boldo. You know what boldo means? Byl jsem úplně takový omámený, poražený. That was it, I was convinced. Convinced by prasad. Byl jsem přesvědčen prasádem. Hare Krishna. Okay, what verse we going to speak on? Nějaký verš budeme mluvit? Questions? What about your train? I just made it. I managed to get to the train just in time. I was pretty full, and I was maybe a bit wobbly, but I actually caught the train. Takže nakonec jsem ho stihl, byl jsem hodně plný a dost takový jakoby nemotorný, ale nakonec jsem to stihnul akorát. Chanting Hare Krishna. Pořád jsem zpíval Hare Krishna. And offering. Next time I went to the temple, I learned how to offer, and I cooked every morning. I was working in the factory. Every morning before going to the factory, part-time. Takže já jsem chodil do továrny a od té doby jsem potom začal vařit a každý ráno předtím, než jsem šel do továrny, tak jsem vařil. Recipe for halva. Dostal jsem recept na halvu. Before cycling to work, I would make a big pot of halva. A předtím, než jsem jel na kole do práce, tak jsem udělal velký hrnec horké mléko. Hot milk and bananas and dates. A banány a datle. And every morning I take that as my breakfast. Každé ráno jsem to dělal jako snídaní. Very happy. Byl jsem velice šťastný. Hare Krishna all the way to work. Pak jsem zpíval Hare Krishna celou cestu. Very wonderful way to start the day with a bowl of hot halva.
Je to velice úžasný způsob, jak začít svůj den s miskou horké halvy. The devotees told me, and I don't know where they got it from, but they told me that Prabhupada said, if everyone takes halva for breakfast, there will be world peace. I don't know where they got it from. Never read it. Prabhupada řekl, nevím, odkud to vzali ty údaní, nebo oni mě řekli, že Prabhupada řekl, když budeme jíst každý den k snídani halvu, tak nastane na světě mír. I can say one thing, I was very peaceful anyway. Ale můžu říct jednu věc, já jsem byl velice mírumilovný potom. My parents were a bit freaked out, but moji rodiče z toho byli trošku na větvi, ale já jsem byl. Any other questions? Někdo má ještě otázky? You can ask philosophy if you want. Můžete se zeptat i na filozofii, pokud chcete. When did you meet Prabhupada for the first time? Well, if you mean personally, that was also an interesting story, and it relates to prasadam also. Moje první setkání s Prabhupádou je taky zajímavý příběh, protože se to zase pojí s prasadam. It was in beginning of July 72. Bylo to v roce 72, začátek července. Prabhupada used to come to London once a year, more or less. Prabhupada jezdil do Londýna víceméně jednou za rok. First came, which was, I think it was, first came to the temple late September, or maybe, yeah, it must have been late September 71 when I first came to the temple. A když jsem poprvé přišel do chrámu, tak to muselo být někdy na konci září roku 71. Early 72, but I joined the temple early 72. A potom jsem se připojil až na začátku roku 72. And in July, it was probably and in September 71, early September 71, probably had been there, so I missed him in 71. Takže na začátku září roku 71 Prabhupada tam byl, ale to jsem promeškal. But he came back. What is the date now? July the what? He came on, it may be on July the 7th. He came early in July 72. Takže dneska je 7. července, tak možná to mohlo být i takto. Na začátku července v roce 72 přijel. I got initiated on July the 9th, 72. A já jsem byl zasvěcen 9. července 72. So when he arrived, the devotees had arranged, Shyam Sundar, he was a real amazing visionary, he arranged a reception for Prabhupada, even though he had no money. He arranged a reception for Prabhupada at the airport. A Shyam Sundar zařídil přivítání Prabhupády na letišti, i když jsme neměli tenkrát žádné peníze, tak jsme zařídili tady tu. They never paid for any of this, by the way. But he was expert at arranging things, getting things without paying for them. Nikdy jako za to nezaplatil, ale vždycky byl expert, You had to pay later. Jak zařídit různé věci a s tím, že se zaplatí později. Prabhupada was expected to arrive around about 11 o'clock. A Prabhupada měl přijet v 11. Dhananjaya Prabhu, the temple president, sent about 4 or 5 of us. He sent 5 of us to the airport. Early, we left early, just to make sure everything was in order. We went early to get this reception room ready. A Dhananjaya Prabhu nás poslal, aby jsme tam jeli zavčas na to letiště, asi 5 z nás, aby jsme všechno... Because my leg is paining, I've got to stretch it, I can't stretch it. Thank you. Tu bedna se možná můžu dát někam. My knee is not completely stiff. No, tak aby jsme zařídili, že aby ta místnost na to přivítání a tak dále byla připravena. We went about 7 o'clock in the morning to the airport. Myslím, že jsme odjeli asi v 7. And I had the job of cleaning. No, we had different jobs. We all cleaned. Then we cleaned the room. Takže než jsme to všechno uklidili, ten pokoj. And it'd be nice for Prabhupada. Aby to bylo pěkné pro Prabhupada. Decorated and put the chairs out and tables and Prabhupada's vyasasana. Aby se to ozdobilo a dali se věci pryč a dal se tam Prabhupádu vyasasana. Prabhupada's vyasasana in the van with us, and I wasn't driving, of course. Tak jsme měli ten Prabhupádu vyasasana ve venu, já jsem řídil. So about 8:45, 9 or so, I started putting out the chairs. That was my job, to put all the chairs out for everybody in the big. There's a room about 50% bigger than this. A jsem tam potom měl dávat ty židle, aby tam byly pro všechny a ta místnost byla ještě o polovinu větší než tato. Stejně široká, ale ještě o 50% delší. So and we were going to put the vyasasana there. The entrance was over there, and I was putting the chairs out like this. Takže tam jsme dali vyasasana na jednu stranu, dveře byly na druhé straně a já jsem takhle dával ty židle.
we put tables over there and we brought a lot of prasadam with us for all these people at the reception. A k jedné zdi jsme dali stoly s prasádem a přivezli jsme tam hodně prasáda. We only had one vehicle, so we had to take everything in that one vehicle. A my jsme měli jenom jedno vozidlo, takže jsme všechno museli mít v tom jednom vozidle. The Vyasasana was quite big. A ten Vyasasana byl dost velký. And in order to get it out of the temple room, we had to take it into pieces. We had to dismantle it and screw it. A my jsme mohli vyndat z chrámové místnosti, tak jsme museli rozšroubovat. Put it back together again at the airport. Pak jsme museli sešroubovat zase zpátky na tom letišti. Two devotees, and I know one of them was fine boy, I don't know the other one, he was a builder. I thought it was Mahavishnu Swami, but he didn't remember it. But that doesn't mean, it may have been him. A jeden z těch oddaných, myslím, že to byl Mahavishnu Swami, když on si to nepamatuje, a tak jsme to tam s ním They were budovali. putting the Vyasasana back together again. Takže ti dva, oni měli dát ten Vyasasana zpátky In dohromady. this airport reception room. Na té letištní přivítací místnosti. Taking chairs out and back and forth. Já jsem chodil židlema. And another devotee, Dhiranayaka, was arranging the prasadam on the other side. A další oddaný tam rovnal to prasádem. Another devotee named Jayari was arranging for Prabhupada to come in, VIP, to come into the airport without any hassle. He was arranging for Prabhupada to come in without any problems into the A ten další oddaný tam řešilo, aby Prabhupada mohl projít bez problémů skrze to proclímání. And about just after 9 o'clock, this devotee Jayari, who was arranging for Prabhupada, came in the door. Suddenly burst into the door of this room. A pak ten oddaný, který tohle zařizoval pro Prabhupádu, 9 hodin najednou vtrhl. Prabhupada's already here! Do toho pokoje a Prabhupáda už je tady. I thought it was a test run. You know, you sometimes do a test run. Myslím si, že to je jenom taková zkouška. No, but it wasn't. Within about 5 seconds, Prabhupada walked into that room. A nebyla to zkouška. Během 5 vteřin šla Prabhupáda do My head pokoje. span. I mean, I was shocked. I mean, there was only 4 of us in the room, and my head was spinning. I didn't know what was going on, you know. Já jsem mě hlava pušila, já jsem nevěděl, co mám dělat. Slithered behind the chairs. There's still a few piles of chairs. I kind of slithered behind the chairs out of sight, you know. Já jsem tam tak sklouzl za ty židle, tam jsem měl ty sloupy s těma židlema, tak jsem to taky... Dhiranayaka on the other side ducked below, underneath the prasadam table. A tam jsem viděl toho druhého daného, který tam byl pod tím stolem. Two devotees behind the Vyasasana, they were behind it, they were screwing the back in. A další dva oddaní byli za Vyasasanem a to They were behind the Vyasasana. And Prabhupada walked into a totally empty room. Prabhupada přišel do úplně prázdné. I was looking out, like it's like through the chairs, I could see Prabhupada walking in and walking up to the front. And he walked straight to his Vyasasana, and he sat on the Vyasasana. It wasn't screwed together. A já jsem pozoroval mezi těma škvírama, mezi těma židlema, jak Prabhupada jde a šel přímo k tomu svému Vyasasanu, na který si sedl, ale on nebyl ještě sešroubovaný. It was on their chest against the back and their arms on the side, make sure it didn't fall apart. Ty oddaní to jenom tak jako drželi, aby ty záda a ty boky se nerozpadly od sebe. And Prabhupada looked out and said, "Where are all the devotees?" A Prabhupada si sedl a říkal, kde jsou všichni oddaní. Jayari was the only one there from London. And he said, Prabhupada, we thought you were coming at 11 o'clock. Tak ten oddaný, ten Jayari, tak říká, Prabhupada, my jsme si mysleli, že přijedete v 11. That was a regular occurrence, by the way, Prabhupada. We thought he was coming at one time, but Prabhupada came at a different time. It was a regular thing. Ale to byla pravidelná věc, která se dělá pravidelně. My jsme si mysleli, že Prabhupada přijde v určitou dobu a on přijel potom jindy. There were no phones, it was all by telegraph, if you've ever heard of a telegraph. A nebyly žádné telefony a všechno se komunikovalo přes telegraf. They were always mistyped, you know, it was always mistyped. A vždycky tam byly chyby. We got the wrong time. To jsme prostě se... And then Prabhupada said, oh, if where are all the devotees? And Jayari said, they're all back at the temple. Prabhupada said, then we will go back to the temple. A tak kde jsou teda ti oddaní? Ten říká, že jsou v chrámu, tak pojedeme do chrámu. So Prabhupada noticed there were some pots on the side of the table. He said, what's this? It is prasadam, Prabhupada. A tam přišel Prabhupada všiml nějakých hrnců a říká, co to je? A to je prasadam Prabhupada. The servant was Nandagram. A služebník Prabhupada byl Nandakumar. Nandagram was his servant. So he said, ask Nandakumar to go and get some prasadam. So Nandakumar went and filled up Prabhupada's tiffins with prasadam. A Nandakumar byl poslán, aby naplnil Prabhupádovi ten tiffin prasadam. And I watched Prabhupada sit there eating his breakfast on the Vyasasana. A pak jsem se díval, jak Prabhupada jí svůj snídaní na Vyasasana. One preparation which Prabhupada really liked. A byla tam jedna preparace, kterou šla Prabhupada a měla skutečně mu chutnala. Of course, there are
many, but at this time, of those preparations, one which he really liked, and you call it chavda. I don't know if you know this preparation. Jmenoval se nějak chavda. Fried peanuts and fried potatoes and raisins and chickpea flours fried in little bits. Chidva. To byla to chidva. Chira, chavda. They call it different things in different places. Nazývají to jinak v různých místech, He ale really liked this. And he had Nandagram go back and fill his tiffin completely with this preparation. A řekl Nandakumárovi, jde s tím jeho tiffinem a naplní to úplně tady touto preparací. They loaded all the prasadam back into the van. Prabhupada went in another vehicle, I don't know how they arranged it, taxi I think. And they loaded all the prasadam back in the van and took it back to the temple. Someone else drove it back, I don't know who. And I was left there at the airport, put everything back again. Takže oni vzali všechno to prasádam, naložili, dali to zpátky do auta, Prabhupádu vzali jiným autem, asi nějaký taxi zaračovali, mě tam nechali, abych to všechno put all uvolil. the chairs back, put all the tables back, take the vyasa back, put everything back to where it was before we came, you know. Prostě vzít všechno ty židle podnosit a vyasa sklidit a všechno to naložit. About 4 o'clock in the afternoon before anyone came to pick us up. A bylo asi 4 hodiny odpoledne, než nás přijel jako někdo vyzvednout. We missed everything in the temple. A všechno jsme prošvihli v chrámě. It's a memory. Tak to je vzpomínka. To je poprvé, kdy jsem viděl Prabhupádu. Well, I can say, if it had nothing had happened, I wouldn't remember it, because it's so unusual. Kdyby jako se nic nestalo, by si to nezapamatoval, tohle je tak neobvyklé, že? Anything else? Those are very difficult questions to answer. To jsou těžké otázky, se mi dává. Anything else? Very soon. Yes. Že to je úplně z jiného konce. I'm apologizing, it's from completely different end or different topic. Oh no, I'm glad it's a different topic. No, já jsem rád, že to je jiné téma. V různých knihách nacházíme různé závěry. V různých knihách Šrily Prabhupády nacházíme různé závěry. In different books of Srila Prabhupada, we are finding different conclusions. A já jsem teda vůbec nepochopil závěr Nektaru Kokinu, že člověk by měl žít na Radhakundu. And I really did not understand at all the conclusion of Nectar of Instructions that we are supposed to, that one is supposed to live at Radhakund. Jak to můžu jako začátečník pochopit? How can I, as a beginner, understand this? Very good question. Velice dobrá otázka. Briefly, and extensively, briefly we will see in any education, in any form of education, in any subject matter, different things are said in different places. Takže stručně řečeno, tak v každém vzdělávání budeme se shledávat s tím, že jsou různé věci řečeny za různých okolností. When you're in primary school, you call it primary school? Yeah. Když jste byli na základní škole, what do the teachers teach you? Tak co vás učitelé učí? What do the books say? Co ta kniha říká? It's an arithmetic book, but what does it say? Je to matematická kniha, co říká? Algebra or logarithms? Učí vás to logaritmy nebo něco takového? What does it teach? Co to učí? 2 plus 2 equals 4. 2 plus 2 rovná se 4. Like that, very simple. Velice jednoduše. Different instructions we find in different places for different devotees at different stages of advancement. A různé pokyny nacházíme pro různé oddané za různých okolností na různých úrovních svého pokroku. That's why it's important sometimes to have a spiritual guide to help us to ascertain which is relevant. A proto je důležité mít duchovní vedení, aby nám tento oddaný mohl ujistit, co je pro nás relevantní. Everything is relevant, but it may be relevant according to different situations. Všechno je relevantní, ale může se to lišit v závislosti na různých situacích. As far as nectar of devotion is concerned, Co se týče nektaru oddanosti, nectar instructions, nebo nektaru pokynu, Srila Prabhupada writes these instructions of the Upadeshamrita are
guidelines for neophyte devotees. Šrila Prabhupáda píše, že tyto pokyny jsou určeny pro začátečníky. Most people think this is a very elevated subject matter. A většina lidí si myslí, že to je ve skutečnosti jsou to velice vznešené náměty. Now when you start education, say you're doing arithmetic. Takže když začínáte vzdělávání podobně jako v té matematice. You've got a complete book now of arithmetic, starting from ABC right up to the complete understanding of mathematics. Máte tady, dejme tomu, tu knihu, kde to začíná opravdu těmi základy, až po to úplné pochopení. Where do you start? You start at the end or you start at the beginning? Tak kde začnete? Na konci nebo na začátku? You're learning a subject. Where do you start? At the end or the beginning? Takže kde začnete? Učíte se něco, tak začnete na začátku nebo na konci? Tak co si myslíte? At the beginning. No, tak na začátku. So let us start at the beginning of nectar instruction. Tak začněme na začátku nektaru Now, if pokynu. you go to school, Když jdete do and you školy haven't learned 2 plus 2 equals 4, a nenaučili jste se 2 plus 2 rovná se 4, do you go on to the next level? dostanete se do další třídy? Yes or no? Ano nebo ne? What's the first verse of nectar instruction? A co je první pokyn, to je první verš nektaru pokynu? Ask yourself. Tak At least let's take the first 4 verses, or even 5 maybe, even 6. But, you know, unless we're actually, seriously, honestly learn their lessons and apply them, how can we possibly apply the 11th lesson? Takže můžeme vzít ty prvních 5 i 6 veršů, ale pokud tyhle skutečně neaplikujeme, nezavedeme, tak potom jak můžeme jít dál? Yes, we should know what the goal is. Měli bychom vědět, co je cíl. If you're a sportsman, is the first thing the goal, or do you have to practice and learn how to get the goal? Pokud jsi sportovec, tak musíš jako praktikovat a potom se musíš You have to naučit know what the goal is too, don't you? toho cíle, musíš vědět, If co you je don't ten know what cíl. the goal is, how will you win? Když nevíš, co je cíl, tak jak můžeš vyhrát? I'm sure some of you have been footballers or something like that. Předpokládáme, že někdo z vás určitě tady hrál Girls, fotbal. I don't know, the ladies also play football these days. Nevím, jestli i tady dámy hrajou v těchto dnech fotbal. If you don't know what the goal is, how are you ever going to get there? Ale pokud nevíte, jaký je cíl, tak se tam dostanete. Even if you do control your senses. Even if you do control your senses. Dokonce i když dokážete ovládat své smysly, dát sádhanu. Even if you avoid the unfavorable things and do the good things. Dokonce i když se vyhýbáte špatným věcem a děláte ty dobré věci. Foundation. Máte ty základy. You have to have a strong foundation, otherwise you cannot build. Musíte mít silné základy, protože jinak nemůžete stavět. Blow over. Všechno vám to spadne, bude to spouknout. If a person tries to get into Raganuga Bhakti without actually being eligible, it will simply blow over. Jakmile se někdo snaží dostat do Raganuga Bhakti, aniž by k tomu byl kvalifikovaný, tak to jednoduše ho to We have to know what the goal is. Musíme ale vědět, co je cíl. It's not just going to a physical location, it's the consciousness of the entity. Není to jenom jít do nějaké fyzické oblasti, ale to obvědomí té živé bytosti. Great souls like Nandagram, Shukadeva, Swami and others are hankering for this opportunity. It's not so cheap like this. A Šrila Prabhupada tam píše dokonce i velké duše jako Nárada Muni a Šukadev Goswami úplně dychtí po této příležitosti. Není to tak Living at lacné, Radhakund. aby mohli žít u Ráda Kundu. Bhaktisiddhanta said they're not living at Radhakund, they're living in Narakakund. A pak ty Siddhanta Saraswati o těch, kteří žili u Ráda Kundu, řekl, že nežijí u Ráda Kundu, že žijí na Naraka Kundu. Not just a cheap thing. Není to laciné. Unless one has genuinely gone through step by step and got the blessings, the full blessings of a resident of Radhakund, of a Raganuga Bhakti. A dokud člověk nešel opravdu krok za krokem skrze ty jednotlivé fáze a nedostal požehnání obyvatele Radha Kundu k Raganuga Bhakti. I'll tell you an interesting story. I don't know, it was 1970 something, maybe early 80s, I can't remember. One of our devotees in England is named Amita. Řeknu vám jeden příběh na ke konci 70. nebo začátkem 80. let. Jeden oddaný z Anglie, Amita se He was jmenuje. in charge of our temple services, sending things, books and paraphernalia. A měl na starosti chrámové služby a knihy a veškerou parafenálii tam. And he engaged one company, what they call them? They do survey, what's the word, on your products? What's the word for it?
to see which products are the best of your products, which are the best for your purpose. There's a word I can't remember. Tam byla nějaká společnost, která dělala ten výzkum ohledně toho, který produkt jako dané firmy je nejlepší. And he studied all our books for public sanctuary, you know, which would be the best for the public. A on studoval ty naše knížky, která z nich by byla nejlepší pro veřejnost. He didn't touch the Gita, the Bhagavatam, he didn't touch Shastras, just the books like Chant, Be Happy, Science of Self-Realization, Coming Back, you know, On the Way to Krishna, all these books which we do on Sankirtan. A nečetl Bhagavad Gitu a Šrimad Bhagavatam jako šástry, ale ty malé knihy jako ty malé knížky, které běžně rozdáváme na Sankirtan. He said of all your small and medium books, the best one for the public is Nectar of Instruction. A on řekl, ze všech vašich malých a středních knížek, ta, která je nejlepší pro veřejnost, je Nektar a pokynů. Because this tells everybody A to Z what you guys are up to. Protože to říká každému od A do Z, o co vám vlastně jde tady. I don't know if all the East Enders of London are flying off to Vrindavan to bathe in Radhakund or something. To neznamená, že tam člověk potom z Londýna letí do Vrindavanu, aby se vykoupal v Radhakundu. The point, it covers everything. Nectar of Instruction basically is A to Z. It's in a very condensed form. Že to v podstatě to pokrývá všechno ve velice kondenzované formě od A do Z. First we have to go through A before we can understand Z. Ale nejdříve musíme projít skrze to A předtím, než porozumíme. Unless our senses are controlled, unless we're avoiding the unfavorable things and accepting the favorable things. Dokud naše smysly nejsou ovládnuté a nepřijímáme příznivé věci a neodmítáme nepříznivé. Unless we've learned how to properly associate with devotees with loving exchanges. A dokud nevíme, jak se sdružovat s oddanými v láskyplných výměnách. Just theoretically, but realistically. Nejenom teoreticky, ale realisticky. And that we can know how to associate or relate to everyone and everything else. A budeme se vztahovat ke všem ostatním a ke všemu ostatnímu. And using our time 24 hours a day without a single break in Krishna service. A využíváme 24 hodin svého času denně bez jediné přestávky ve vědomí Krishny a neustále zpíváme svaté jméno Krishny. Freed of any lust, greed or anger. A zpíváme neustále svaté jméno bez zanícení chtíčů, chamtivosti a hněvu. We know that mentality, that consciousness is the goal. Takže jak do té doby můžeme vstoupit k Radhakundu? My víme, že ta mentalita, to vědomí, že toto je cíl. Prepare ourselves. Ale musíme se připravit. Prepare ourselves like Vaidhi sadhana bhakti, but following under the guidance of a Ragatmika bhakti in that case. What is in Ragatmika? Takže děláme sadhana bhakti a můžeme následovat pod vedením Raganuga. The Prabhupada's Ragatmika is on that platform. Šla Prabhupada je Ragatmika bhakti, on je na této úrovni. On nepraktikuje oddanou službu, jakože by se ji učil. We're following his footsteps, and if we have faith, then eventually that may come, but we cannot imitate. Takže my následujeme v jeho šlépích, ale nemůžeme to imitovat, nemůžeme to napodobovat, to musí přijít přirozeně. Read the nectar of devotion. I don't know. I haven't got one. I don't actually. I'll read it. Takže když vezmeme nektar oddanosti, Nectar of devotion. tady ho mám, podívejte. Most of us only read the first 19 chapters. After that we go back to the beginning again. Většinou čteme prvních 19 kapitol a potom zase znovu od začátku. I think it's 15 or 16. Here we go. It's 16 here. I won't read it all. You know, my glasses are all gone funny. Can't see a thing. Whoops. Here we go. Persons desiring to follow in the footsteps of such eternal devotees of the Lord as the Vrishnis and Vrindavan denizens are called Raganuga devotees. Oddaní, kteří chtějí následovat ve šlepích obyvatel Vrindavanu a tak dále, se nazývají Raganuga oddaní. Which means they are trying to attain the perfection of those devotees.
To znamená, že se snaží dosáhnout dokonalosti těchto oddaných. These Raganuga devotees do not follow the regulated principles of devotional service very strictly. Tito Raganuga oddaní nenásledují pravidla oddané služby velice striktně. But by spontaneous nature they become attracted to some of the eternal devotees. Ale spontánním způsobem začalo být přitahování k některým z těchto pokročilých oddaných. There's a gradual development of the ambition to become like a particular devotee. To je postupný rozvoj toho, že se člověk rozvine tu ambici se stát jako nějaký specifický oddaný. And this activity is called Raganuga Bhakti. A tato aktivita se nazývá Raganuga Bhakti. We must always remember, however, ale všichni si musíme upomínat, that such eagerness to follow in the footsteps of the denizens of Vrindavan, že taková dychtivost po nasledování šlépějí obyvatel Vrindavanu is not possible unless one is freed from material contamination. Není možná, pokud člověk není osvobozen od hmotného znečištění. In devotional service is a stage called Anartha Nivriti. V dané službě existuje stádium Anartha Nivriti, which means the disappearance of all material contamination. Což znamená stádium, kde mizí všechny hmotná znečištění. Sometimes someone is found imitating such devotional love or Raganuga Bhakti. A někdy nacházíme někoho, jak se snaží napodobovat takovou spontánní Raganuga Bhakti. But factually he is not freed from anarthas. Ale ve skutečnosti není osvobozen od anart. Everyone knows what anartha is? Každý ví, kde co je anartha? Unwanted desires. Nechtěné touhy. And habits. It has been seen that a so-called devotee proclaims himself as a follower of Nanda or Yasoda or the Gopis. Mohli jsme vidět, že takzvaný oddaný, který se sám považoval a prohlašoval za následníka Nandy, Yashody nebo Gopích, Well, at the same time, his abominable attraction is still there for mundane sex. ale přesto měl pořád tu zavržení hodnou přitažlivost ke světskému sexu. Such a manifestation of divine love is mere imitation and has no value. Takový projev božské lásky je jenom imitace a nemá vůbec žádnou hodnotu. When one is actually spontaneously attracted to Raganuga Bhakti, or the Gopis, or the residents of Vrindavan, a když je někdo skutečně přitahován k Raganuga Bhakti, k Gopím a obyvatelům Vrindavanu, there will be found no trace of any mundane contamination in his character. tak nenajdeme v něm ani zlomek nějakého sklonu k tomu hmotnému znečištění a v jeho charakteru. Therefore, in the beginning, everyone should strictly follow the regulated principles of devotional service. Proto na začátku každý musí velice striktně následovat pravidla oddané služby. According to the injunctions of the scriptures and the spiritual master. Podle pokynu písem a duchovního učitele. Only after the stage of liberation from material contamination. Až poté, co dosáhne osvobození z hmotného znečištění, can one actually aspire to follow in the footsteps of the devotees in Vrindavan. Může začít aspirovat usilovat o následování šlépějí obyvatel z Vrindavanu. Then Rupa Goswami goes on to describe a little bit about those who are freed of material contamination. A potom Rupa Goswami popisuje trošku s popisem těch, kteří jsou osvobozeni. But he also goes on to say that those great devotees do not manifest themselves as such. You know, they don't manifest their Raganuga Bhakti amongst those who are not on that platform. A jedna z věcí, kterou tam také říká, je, že tito pokročilí oddaní tak neprojevují tuto svoji úroveň Raganuga Bhakti před těmi, kteří nejsou na této úrovni. The idea is that he should always continue to act as a neophyte devotee as long as the material body is there. A ta myšlenka je, že člověk by měl pořád jednat jako začátečník oddaný, dokud má ještě hmotné tělo. Activities in devotional service under regulated principles must be followed even by the pure devotee. Regulované činnosti oddané služby musí být následovány dokonce i čistým oddaným. And Rupa Goswami goes on to warn us against this premature, bogus siddha pranali process. A potom nás Šrila Prabhupáda Rupa Goswami varují před tím předčasným přijímáním procesu siddha pranali. Which is going on, and some devotees have seemingly gotten caught up in. Což se ve skutečnosti děje, někteří oddaní byli do toho chyceni. This is not authorized.
není to autorizováno našimi áčary. Unless one is actually completely free of all material contamination. Dokud osoba není skutečně očištěna od veškeré své hmotné kontaminace. Maharaj mluvil o těch, nebo četl o úrovni anartanivity. Někteří vedení se mohou zaseknout před touto úrovni, protože to je dost jako rozsáhlá úroveň, tak jakým způsobem jí co nejlépe projít a jak jako introspektivně vnímat ty svoje chyby, ale nebo vedením jako nějaké autority, ale člověk sám musí pracovat taky, jestli má Maharaj nějaký typy, jakým způsobem se dívat do sebe, hledat ty nedostatky, odstraňovat je a co nejrychleji se vlastně stálit. You have been reading about the anartha nivriti, and we can see that many devotees are somehow blocked in the beginning of that stage or in that stage because it's very difficult to go through. So if you have any advices how we can work on ourselves and our anarthas, how can we get rid of them under the proper guidance, that we can continue our process and not become stuck with our anarthas in the beginning. Eat more laddus. Takže sněste více ladů. Because when we in the beginning or in the stage of Vaishnava Kriya, there's an element of Raganuga there when we become spontaneously attracted or dedicated to a particular service. Takže můžeme říct, že když jsme na té úrovni bhajana kriya, kdy praktikujeme, tak se to přesně nepostřehne. Tak už tam se můžou objevovat elementy té spontánnosti nějaký určitý služby. Okay. Slyšeli to všechno? Jo, takže na této úrovni se můžou už projevovat nějaké prvky právě z té spontánní náklonnosti. Well, we need the association, inspiration of devotees. A proto potřebujeme inspiraci a společnost oddaných. We develop that taste, a rozvíjíme taky chuť. One develops that taste in the association of devotees. Rozvíjíme tu chuť v tom, že máme společnost oddaných. In the beginning it might just be for practical service. Na začátku to může být jen praktická služba. It might be for daily worship, but it should always be monitored, not that we start imitating the pure devotees. A může tam být nějaká chuť v naší službě, v uctívání božstev a tak dále, ale mělo by to být vždycky monitorováno, aby jsme nezačali napodobovat. Introduce things beyond their adhikar or eligibility. Aby jsme nezaváděli věci, které jsou za hranicemi naší adhikáry neboli naší kvalifikace. Prematurely may actually stunt us, block our progress. Což by mohlo zastavit, zablokovat náš pokrok. What is relevant for us to make advancement from our present situation? Musíme vědět, co je pro nás relevantní, abychom mohli udělat pokrok v naší situaci. Generally speaking, we need the right association to help us to progress from where we are to more elevated plane. Obecně potřebují dobrou společnost a vedení, abychom mohli udělat pokrok z té úrovně, kde jsme na více pokročili. The activity which is appropriate for, say, progressing. A dělali tu správnou činnost, která je vhodná pro takový pokrok. But our intention, if our intention is sincere, if our intention is když náš záměr je upřímný, then even though we may appear to be going through some troubled waters or rough passion in our life, a tak dokonce i když to vypadá, že proplouváme nějakými těžkostmi nebo se nám to úplně nedaří v tom životě, Krishna's in the heart. Tak Krishna je v srdci. In everything that happens is ultimately guided, moved by the will of the Lord. A nakonec všechno, co se děje, je vedeno a pohybováno vůlí Pána. It will be necessary, the activities we experience are, or the situations, are opportunities for us to become freed of the obstacles on the path. A všechny ty situace, do kterých se dostáváme, se stávají příležitostmi k tomu, abychom se očistili od těch překážek na naší cestě. Not by chance, things happen to us in life. Nic se nám neděje v životě náhodou. But ultimately Krishna's hand is working there to bring us out of this material world.
A nakonec funguje Kršnová ruka, která nám pomáhá dostat se ven z tohoto světa. Sometimes it doesn't look like it, but that's what's going on. Ale někdy to tak nevypadá, ale to je to, co se děje. Different ways of learning. Z různé způsoby, jak se můžeme učit. To prožíváme sami. But whatever it is, we try to provide sangha, the devotees, association of devotees, to help discuss these things. There's different levels of advancement, different things may be more, let's say, relevant to different devotees. Takže to potřebujeme tu sangu a diskutovat tyto věci o všech těch úrovních toho pokroku, jak jsou relevantní pro ty oddané. And Prabhupada himself indicated, made different indications. I think in 1975 or something, there was a group of devotees in LA. A v roce 75 byla skupina oddaných v LA a Šla Prabhupada tam komentoval. And they were trying to imitate this elevated platform of devotion. Protože oni se snažili napodobovat tuto vznešenou úroveň oddané služby. Imitating what they thought was Raganuga Bhakti. Imitovali něco, o čem si mysleli, že je Raganuga Bhakti. And some of them were trying to behave like peacocks. A někteří z nich se učili chovat jako pávy. They would have their private gatherings and meditate, think they were going to become a resident of Vrindavan. A snažili se mít svoje meditace a meditovali nad tím, jak jsou obyvatelé Vrindavanu. Prabhupada said this is the greatest danger to our movement. A Šla Prabhupada řekl, toto je největší nebezpečí pro naše hnutí. Sure, the stage of Bhajana Kriya is quite a long stage, you could say. A je jasné, že úroveň Bhajana Kriya je opravdu dlouhá úroveň. But somehow or another, if we can get that, whether it's in the association of devotees or following the instructions of devotees, somehow or another, a taste for devotional service in one of the 9 limbs of devotional service or more, then this will act very powerfully to burn out our anarthas. A když zůstaneme ve společnosti oddaných a pod vedením oddaných budeme následovat těch 9 a vyvineme chuť k těm aspoň k jednomu z 9 procesů té oddané služby, tak to bude fungovat jako velice mocným způsobem. A opravdu se odevzdat službě, kterou máme pro Pána. We have the general principles and the detailed principles. The general principle we should also try to apply and meet the association for that too. Takže máme obecné principy a detailní principy a ty obecné principy bychom měli samozřejmě následovat, ale vždycky je důležitá ta společnost. On the general side, the vast majority of the words, I don't know here, but most of us do not chant their japa very properly or very following the process, you could say. A víme, že většina oddaných ve skutečnosti nespívá svůj japu velice pozorně. I'm not getting individual or personal, I'm just talking general. Nemluvím tady k nikomu individuálně, mluvím obecně. When a devotional service, 2 stages of Bhajana Kriya, steady and unsteady. A Bhajana Kriya má 2 fáze. Anishta Bhajana Kriya and Anishta. Anishta, Anishta, to znamená stálá a nestálá. Anishta, we're not regulated. A my jsme Anishta, nejsme regulovaní. Musíme to spravedlnit a udělat to jakoby regulovaný, aby to bylo. Když to nebude regulovaný, to nebude pozorný. Když zpívám pravidelně nebo správně zpívat svatý jméno znamená, že zpíváme pozorně, velice pečlivě. A snažíme se vyhýbat přestupkům při zpívání. Takže potom můžeme teďka mluvíme o tom pokročilejším stádiu. Jo, takže tady mluvíme obecně a teďka mluvíme o tom pokročilejším stádiu. Bhaktivinoda Thakur described, I think we mentioned the other day, that in the beginning, the mukhya, the principle, the most important principle for most devotees is service. A Bhaktivinoda Thakur popisuje, že mukhya, ten nejzákladnější princip oddaného nebo oddané služby
The chanting will go on, the chanting goes on, the japa goes on, the kirtan, everything goes on. Zpívání pokračuje, kirtan We pokračuje. have to develop a genuine taste of the chanting. Ale musíme vyvinout tu skutečnou chuť k tomu zpívání, ale ta služba očistí, postupně očistí. Serve under the guidance of the pure devotee. Musíme sloužit pod vedením čistého Nava dána. describes that the characteristics, the qualities of the pure devotee, gradually we start to pick up on some of those qualities. A jsou popisy těch vlastností čistých oddaných a my postupně začneme taky získávat některé z těch By vlastností. direct association or through vani, the instruction. Ať už prostřednictvím přímé společnosti nebo prostřednictvím vány neboli pokynů. Primary characteristic is their unending or their complete attraction to hearing and chanting about Krishna. A ta primární charakteristika je, že máme úplnou náklonnost ke Kršnovi, když zpíváme. That gradually develops in that association. A to se vyvíjí v této společnosti. And as that attraction grows stronger and stronger, then naturally an artist in the heart, the Buddhas, the unwanted things in the heart are burned up. A když jsme takto více přitahováni a máme větší náklonnost, tak ty anarchy potom odcházejí z našeho srdce. Just as the sun burns everything up by blazing rays, it purifies and burns. Stejně jako to planoucí slunce, ono všechno čistí. Full this nishta, Bhajana Kriya, burns all the anarthas. Stejně tak tato Bhajana Kriya, ona Step by step pálí tyto anarchy, ale krok za krokem. Of course, in Bhajana Kriya, Lord Chaitanya Mahaprabhu said the most primary of the general principles or practices, the primary one is kirtan. A Bhajana říká, že ta primární praxí pro Bhajana Kriya, tou hlavní činností je kirtan. The kirtan, of course, again has to be in the proper process to be effective. A zase to musí být správně aplikováno, aby to bylo efektivní. Not imitative or show kirtan. Nesmí to být imitativní, napodobovací nebo takový show kirtan. Certainly not this latest style of envelope kirtan. I don't know what that is. Envelope kirtan. Somebody just told me in India it's a very popular style of kirtan. They're called envelope kirtan. V Indii je nějaký populární druh kirtanu, který se Who jmenuje... knows what that is? Huh? How much you're going to put in the envelope for my kirtan? Aha, tak je to obálkový kirtan, to znamená, kolik obálek můžu dostat na svůj kirtan. Profesionální kirtan. It's not kirtan. Tak to není kirtan, Business. to je business. So, you have to follow again the right attitude, the mood of those who are more real kirtanias. Musíme následovat ten postoj a ten správný mood těch, kteří jsou skuteční kirtaniové. And submissively cultivate. A velice poddaně, pokorně to kultivovat. Some ups and downs are there, no doubt, on the path. Nějaké výkyvy tam budou, o tom není pochyb. Krishna is there. Ale Krishna tam je. No one is lost. Nikdo není Krishna ztracen. is guiding everyone. Krishna je s každým. At least everyone has come somehow or another to Chaitanya Mahaprabhu. Even if they make some strange deviation, eventually they'll get a passion come back to it. Každý, kdo přišel do kontaktu s hnutím pána Chaitanya, i když se mohl nějak odchýlit nějakým divným způsobem, nakonec bude přitáhnut zpátky. Be careful with our association. Takže buďte opatrní ohledně té společnosti. We go on this big topic. Tak můžeme pokračovat, samozřejmě, to velké téma. Pray to the Lord. A musíme se modlit. If we're sincere, we'll pray to the Lord for His mercy. Upřímně se modlit Pánu o jeho milost. And we can become attentive in chanting. Abychom mohli být pozorní při našem zpívání. Haridas Thakur pray. He used to pray. Dear Mahaprabhu, may the 10 offenses never affect me when I chant your name. Haridas Thakur se modlíval, můj drahý Mahaprabhu, ať mě 10 přestupků neovlivní při mém zpívání. May I chant with a taste for your holy name. Ať mohu zpívat s chutí pro tvé svaté jméno.
they lose the taste of the holy name, will lose all of their interest. Protože jakmile ochutnám tvé svaté jméno, ztratím všechny ostatní zájmy. Go on simultaneously, diminishingly, remove Leonidas and the gradual rising of attraction. A tyto věci jdou zároveň, my se zbavujeme nějakých anart a přibývá naší připoutanosti. If we see the material fever going up, then we should try to do something. A když vidíme, že ta naše hmotná horečka se trochu zvyšuje, tak bychom se měli snažit něco udělat. Inquire why and take the necessary medicine. A zeptat se proč a přijmout tu nutnou medicínu. At the same time pray intensely. A zároveň se velice intenzivně modlit. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Try to be conscious, offer your prashadam, the food stuff nicely, keep clean. Try to be as regulated as possible. Snažte se být velice vědomí a čistí, když připravujete jídlo a být přitom správně vědomí. Hear from the pure devotees, read Prabhupada's books regularly. Združujte se s čistými oddanými a čtěte pravidelně Prabhupádovy knihy. In the association of devotees as much as possible. A buďte ve společnosti oddaných co nejvíce to je možné. Kirtan as we can. A dělejte co nejvíce kirtanu. Try to give Krishna consciousness to others. A snažte se dávat vědomí Krishně druhým. And try to be attentive while we chant. A snažte se být pozorní, když zpíváte. Help each other to, just hear the sound of the holy name. Pomáhejte jeden druhému a snažte se naslouchat ten zvuk svatého jména. Don't just remain mechanical. Nezůstávejte na té mechanické úrovni. Just like it's over with. Try to increase the temperature. You could say snažte se zvýšit tu teplotu tím. This will burn away. Meditation on the lotus feet of the Lord acts just like the thunderbolt of Lord Indra. To potom bude spalovat, ta meditace na nejvyššího pána bude jako blesk. As the thunderbolt of Lord Indra smashes mountains to pieces. Stejně jako může ten blesk rozbít horu na kousky. Meditation on Krishna, lotus feet of Krishna, or just the holy name of service to Krishna, smashes to pieces the mountain of sin within our heart. A to myšlení na Kršnu, meditace na Kršnu, zpívání svatého jména, dělání služby, tak může rozbít na kusy tu horu hříchu v našem srdci. Snažíme se to co nejvíce pohroužit do dané služby. If you have families and business, that's understood, but whatever spare time we have, Bhaktivinoda Thakur says, that's the Kirtaniya Siddhari, we don't waste our time. A když máte svůj biznis a svoji rodinu, tak se to chápe, ale veškerý čas jiný, který vám zbývá, tak neplýtvejte tímto časem. Bhaktisiddhanta Maharaj gave 64 rounds to his disciples. Bhaktisiddhanta Saraswati dával 64 kol svým žákům. And that was primarily for the grihastas, not the sannyasis. A to bylo zvláště pro grihasty, ne pro sannyasy. And he said the reason being is so they have no time to waste. A ten důvod byl, protože oni nemají žádný čas, který by mohli být. One of his grihastas disciples said, Gurudev, I have so much to do, I can't chant 64 rounds, or a grihasta working. A když ty grihasta to má jako dělat, tak řeknu, já nemám žádný to čas, já jsem grihasta, pracuju. Bhaktisiddhanta Maharaj said, I know what so much you have to do is. You have plenty of time. A Bhaktisiddhanta Saraswati říkal, a já vím, kolik toho máš na práci. Ty máš spoustu času. Time because we have internet and mobiles and cars and so many important things nowadays. A dneska taky nemáme čas, protože máme ten internet a telefony a auta, tolik důležitých věcí, že? Wait to finish my 16 rounds so that I can go on the internet. Já už se nemůžu dočkat, nebo to nemůžu vydržet, než dokončím těch 16 kol, abych mohl jít konečně na internet. Find something interesting to read or look at. A našel něco zajímavého, co bych si mohl přečíst, nebo na co bych se mohl podívat. Thank God I finished my round. Já, Pane, ať už dokončím ta kola. Now I can do any damn thing I like. A pak už si můžu dělat jakoukoliv hloupost, nebo kterou chci. Try to understand what the goal of life is. And if we really want to attain it, then we should do our best to. Snažme se porozumět, co je ten cíl života, a pokud to chceme dosáhnout, tak se snažme, co můžeme. Use your common sense and be considerate for others, but we should do our best to try to apply more.
Prostě bychom se měli snažit ze všech sil a snažit se aplikovat více. And put aside the best time for hearing the holy name. A ušetřit co nejvíce času pro naslouchání svatého Hearing the jména. shastras. A pro naslouchání šástře. Associating with devotees. Združování se sodanými. And eating laddus. A jezení ladu. Hare Krishna. Well, it's getting late. And we have babies and work and prasadam and so many things to do. Že hodně věcí, co se ještě musí dělat, je už trošku pozdě. Hare Krishna. Shri Prabhupada ki. His Holiness Janananda Maharaj ki. Prabhupada ki. Thanks, Sankirtan Prabhu for his wonderful translation. Well, I don't know I didn't understand a word you said except to Nandakumar and Nandakumar. And Laddus was the only three words I understood. Hare Krishna. Oh no, that. Oh, we got Laddus. Almost Laddus, it's Laddus. Is it called Laddus? What do you call it here? It's like Laddus. They call it Laddus in some places, Laddus in others. Laddus in others in South India, they call it Laddus. Všude tomu říkají jinak. Laddus we're talking about. Everything was his body slaughter. Yeah, all balls they call Laddus. Yeah. Oh, it's going to be wonderful. Another knockout, that's simply wonderful. Perfect. 3 pounds. Sandesh. You have to get, you never tasted Mother Kolangala's Sandesh in London. She's made the best Sandesh the world's ever known. Kulangala? Kulangala dělá nejlepší sandeše na světě v Mandarovu v Londýně. Yamuna said, don't ask me how to make sandesh or any of these sweets. Ask Mother Kolangala. Zeptejte se jinak, nechci dělat sladkosti, neptejte se. They're the best of the best. Nejlepší z nejlepších. You make these sandeshes like 8-tiered sandesh. They're like this big. Dělá takovýhle sandeše. Made all their own natural coloring. A všechny z těch jako přírodních barviček ozdobených. Laddus also almost as big. And each one we decorated with natural colors, with peacocks, flowers, and Všechny, a Ladu taky tak veliký a bude to všechno úplně přesně. 80 days. 80 denně, Robert to dělá tohle. To je krásně nazdobené. Out of this world, I mean, absolutely unbelievable. Je to prostě úplně za hranicemi tohoto světa, je to neuvěřitelné. Too old now, she can't walk. A ona už není tak stará, že nemůže chodit. 85 years old. Je jí 85 let. Úžasná oddaná. Just by offering. She was such a cook. When I was managing the very place temple, she was the cook. Když já jsem byl v Manoru, tak ona byla na very place, jo. Next to nothing. Byla kuchařka. Next to nothing. Next to no boga. Prakticky nebyla žádná boga. She was somehow put together a feast, fabulous feast. A nějakým způsobem vždycky z toho dokázala vykouzlit úplně neuvěřitelný Whatever feast. Krishna provides. A nikdy si nestěhovala. Cokoliv Krishna zařídí. She just offered whatever Krishna provided to the pleasure of Krishna. A cokoliv Krishna dodal, tak ona jednoduše nabídla nejvyššímu pánu. You just, I mean, what to do? We feel so enlivened just honoring the prasad which she offers to the Lord. A člověk byl prostě jenom úplně tak povzbuzen a nadšený, když uctíval to prasádam, která ona obětovala pánu. Try not to eat food which is not offered to the deity. My bychom neměli přijímat jídlo, které není I know with obětováno families it's Božku. difficult sometimes, but as much as possible try to avoid carny food. V rodinách se to někdy stát těžkým, ale prosím, snažte se maximálně vyhýbat karmí jídlu. You cook your own bread, your own biscuits, whatever it is, as much as possible. Entirely, you should try to do it entirely. Only cook your own bread, only your own biscuits. Don't buy things. Nekupujte si sušenky a všechny tyto věci, vždycky pečte svůj vlastní chleba, pečte si vlastní All these sušenky. little things Tyto make věci. a lot of difference. Všechny tyto malé věci udělají obrovský rozdíl. Jsou to malé věci, ale Try to be conscious. snažte se být vědomí. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare